začíná moje holka Anetka, která má extrémní strach z Kámo, jaký animace, ty magore. Tak sleduj až do konce. Lidi, právě teď už se nacházíme na místě činu a já mám šílený strach, protože se bojím výšek. No a každopádně vy se můžete rovnou teď podívat, co polezu. A je to tahle obrovská skála a je to ferata a mám na sobě i feratové vybavení, které mě bude celou dobu jistit. A mám tady s sebou i Humiho, kdyby náhodou se něco dělo, takže jdeme rovnou tam. Jo, Anetko, pojď, tohle rozhodně brkačka nebude, to ti říkám rovnou, ale společně to zvládneme. Humík, Brumík je tvoje psychická podpora, tak hurá do toho! Právě teď začíná první obrovská výzva. Anetka bude muset překonat svůj největší strach z výšek, takže se teď pokusí To vypadá jako dobrá ferata. tuto obrovskou 200metrovou skálu. Tady měl být Tomáš od Hause, ne? Asi to nuže trénovaný. Co myslíte, zvládne to, nebo ji strach zastaví? Tak jo, lidi, jsem právě teď úplně na začátku a mám strašný strach. A upřímně, ta kamera na té helmě mi docela vadí, ale musím to nějak zvládnout. Tady mám jištění, který musím přecvakávat úplně po každý. A zároveň mám pod sebou i takový schůdky, kterým si můžu pomáhat a můžu na ně vystoupávat. Takže když prostě nebudu moc, tak si dám jištění a můžu si i na chvilku odpočinout. Což mě docela ujišťuje, že tohle se zvládnu. Tento sport je psychicky velmi náročný a Anetka musí být na 100%. Psychicky nutně ne, leda by lezla nějaký těžší trasy, ale rozumím. 100% soustředěná a raději se nesmí ohlížet dolů. Lidi, je to strašně náročné, já vůbec nevím, co mám dělat, ale právě teď jsem v půlce a přijde mi to... Kamo, jak Anetka reálně může vypadat dobře, i když má kameru, takhle kousek od obličeje, ale já, když jsem byl v té Fizzy Game a měl jsem stejný úhel kamery, tak jsem vypadal jak posledná brambora. To prostě, kámo, co to jako je? To dělá to světlo, Fizzy to měl na té Fizzy Game hůř nasvícený a to je proč jsem na tom úhlu vypadal jak brambora, ok? Právě teď jsem v půlce a přijde mi to furt strašně děsivý, teď si koukám dolů a je to naprosto šílený, ale myslím si, že když už jsem v půlce, tak už tohle to musím zvládnout. Akorát se trošku obávám, že tamhle nahoře mě čeká úplně šílená situace, kde budu muset přelejzat úplně ze strany na stranu a skoro až i skákat. To je si myslím, že to bude úplně Ona bude jumpovat? Šílený, ale musím to zvládnout, protože už jsem přece jenom v půlce. Anetka se nachází v polovině trasy, ale teď přichází ta horší část. Každý krok je těžší a těžší a každý pohled dolů je daleko děsivější, takže to musí zvládnout. Lidi, řekla bych, že už teď koncem za půlkou a je to fakt strašný. Vůbec nemůžu už. Musím si tady přecvakávat ty karabiny a hlavně, abych se držela a už nemám moc ani sílu v rukou, je to hrozně náročný. Lidi, právě teď jsem na stabilním místě a už jsem de facto skoro na konci a jsem strašně ráda, i když jsem měla celou dobu úplně šílený strach, tak teď vlastně, když překonám svůj největší strach, tak si myslím, že už si zvládnu všechno, takže tohle to už zvládnu, dolezu úplně na konec a bude to všechno v pohodě a teď už jenom musím přeskočit přes... Kde je Humy, kámo? Humy se zatím jako nepodílí úplně. Ten cíp. Anetka už je opravdu kousíček od cíle, ale teď nesmí udělat žádnou chybu. Už za malou měla pro content spadnout. Samozřejmě s tím míšením, pane bože. chvíli se dozvíme, jestli to zvládne a nezastaví se. Lidi, právě teď jsem tohle celý vylezla a musím říct, že to bylo fakt strašný a právě teď jsem asi překonala svůj největší strach a to byl ten z výšek. A jsem strašně udechaná a unavená a spocená, takže se jdu umýt a na poslední si dám i fizzy drink společně s bonbonama. Další strach bude překonávat Víťa, který se bojí tmy. Proto jsme ho vysadili v noci v lese a musí to zvládnout úplně sám. Tak jo lidi, právě už se nacházíme v lese a upřímně je tady extrémní tma, absolutně nic nevidím, doufám, že vy aspoň něco vidíte, můžu vám to tady takhle ukázat, celý ten les, tak, tady. Kamal, tohle zatím reálně propracovaný Fizzy video. A tady, no. Střídají lokality, jsou konečně pryč z warehouseu, to je paráda. No, já se tam radši ani koukat nechci, protože se bojím, že tam na mě něco vyskočí. Upřímně, les je fakt nejděsivější věc, co znám, ježiš, to je strom. Já jsem se strašně lekl, hlavně musím koukat. Kam porece v lese, ale lekne se strom. I pod sebe, abych třeba nešla do nějaký díry nebo něco takového. A schválně napište dolů do komentářů, jestli máte stejný strach jako já, protože třeba co když tady bude nějaký zvíře nebo něco takového. A ještě, když mě tady kluci nechali úplně samotnýho, to je na tom úplně to nejhorší. A co to je za zvuky? Tady se úplně furt šustí nějaký zvířata. Upřímně, nejvíc děsivý mi přijde třeba zvuk sovy, ta je extrémně děsivá, ale myslím si, že už jsem se tady prošel dost a svůj strach jsem překonal a furt tady jsou nějaký zvuky, takže radši půjdu.
No nepřekonale jsi zdrhá. Pryč! Další strach bude ten můj, protože mám extrémní No ty vole, to jsem doufal, že to víc pohrotí teda. klaustrofobii a proto jsme se vydali do stísněných prostorů, které se nachází v podzemí. Tak jdeme na to! Tak jo lidi, právě teď jsem otevřela hlavní vstup do tohohle podzemí, no a je to tam teda vážně stísněný, protože tady to